teďka je první týden, kdy se dá začít s pokosem trávy. Pro vlastní údržbu zeleně jsme měli teďka stěžené podmínky. Pokos je nezávisí až tolik na nás. Není to nikde určený, že se seká po týdnu, po měsíci, po roce, ale seká se podle toho, jak opravdu ta tráva roste. Současně se jarním sečením trávy probíhá i vlišní blokové čištění na ulicích, které nejsou obsluhovány městskou hromadnou dopravou. Harmonogram čištění najdete na webových stránkách nebo byl uveřejněn v Líšeňských novinách.